Opravy bytového domu na ulici Milady Horákové ve Svitavách se pomalu dostávají do finále. Město zde buduje resocializační byty pro matky s dětmi. Vznikne zde 6 bytových jednotek, z toho 1 invalidní. Nyní zde probíhají už hlavně instalační práce, jsou hotové omítky a následovat budou obklady a podlahy. V rámci rekonstrukce domu se opraví i zadní stěna sousední školy a dvorek za domem. V současné době, jak vidíte, tak je tady teda staveniště. Sice se to takhle nezdá, termín se hodně blíží, ale ve vnitřku už to vypadá úplně jinak. To znamená, že rozhodně v každém případě se termín dodrží a v současné době je to i vlastně podle harmonogramu jak časového, tak finančního v pořádku. Musím říct, že firma se, i když to vypadalo ze začátku šelijak, protože ten barák byl opravdu ve špatném stavu, ale všechno je řešitelné, to znamená, že se řešilo, vyřešilo a zdárně to probíhá dál. Kde byly největší problémy po stavební stránce s tou budovou? Především šlo o statiku, protože konstrukce toho baráku byla v hrozným špatném stavu a muselo se tam hodně zajišťovat, hodně přezdívat, stužovat. Prostě po statické stránce to bylo úplně špatně. Ale je fakt, že dalo se to dohromady a je to teďka v pořádku. 24 hodin to musíš míchat a pak 40 hodin to musíš nechat uležet. Dům by měl být po stavební stránce hotov do konce června letošního roku. Po vybavení nábytkem a základními spotřebiči se už otevře rodinám, které přišly o střechu nad hlavou a nyní využívají služby Českého červeného kříže a azylového domu pro matky s dětmi ve Svitavách. Stavba je financovaná senior centrem, náklady stavební činí 6,5 milionů, pak přijde ještě vybavení nábytkem. Vzhledem k tomu, že z Ministerstva pro místní rozvoj přišla dotace, tak tato akce byla zajímavá, protože náklady z velké části pokryly základní stavební část a dofinancování už bylo prostě zase na senior centru. Přiznaná dotace od ministerstva činí 3 350 000 korun, tedy více jak polovinu celkových stavebních nákladů. Tady na staveništi, jak to vidíte, tak po vyklizení zde vznikne pěkná plocha pro děti, které tady budou s matkama žít, takže uvažujeme i do budoucna s nějakým hřištěm a s nějakou volnou plochou, aby zde měli volné vyžití.